Ahoj děti, podíváme se na stranu 16, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte příklady a řekněte nebo napište, co jste jednotlivými výpočty zjistili. Tak, abych tohle mohl udělat, musím si přečíst zadání slovní úlohy. Jindra měl našetřeno 45 korun. Petra měla našetřený sedminásobek toho, co Jindra. Radim měl o 200 korun více než Jindra a Julie měla o 150 korun méně než Petra. Takže v tomhle si musím udělat pořádek. Vím, vidím, že tady je víc dětí, které Jindra ale j by nestačilo pro krátký zápis. Radši tam musím napsat ještě jí, jako Jindra, protože tam mám ještě Julí. Potom tady vidím Petru, potom je tady ještě Radím a ta Julie. No a teďka Jindra, 45 korun Petra, sedminásobek, takže sedminásobek toho, co Jindra. To znamená sedm. Krát více než Jindra, co Jindra, radí měl o dvěstě více, ale pozor, než co, než kdo, než Jindra, takže zase do tohoto řádku. A Julie měla o 150 méně, 150 korun méně než Petra. Pozor, do kterého řádku to půjde než sem. Tak, vyřešte příklady a já to rozdělím na dvě části. První část udělám já a druhou část uděláte vy. Řek, příklady vyřešte. Tak jdeme na to. 45 krát 7, hm, to si musím rozdělit na 40 plus 5, takže řeším 40 krát 7 plus 5 krát 7. 4 krát 7 to je 28 s 0, 280 plus. Tohle je 35 a máme to 315. Tenhle rozklad si dám pryč. 45 plus 200 to je jednoduché. To je 245 a... 40, 45 krát 7 minus 150, takže 45 krát 7, to už jsem počítal tady, to je 315 minus 150, rovná se minus 100, 215 minus 50, to je 165. Tak to jsem vyřešil a teďka budu říkat, co to znamená, ten výpočet, co jsem vlastně vypočítal. 45 krát 7, to je 7 krát více než to. Takže tady jsem u Ačka jsem zjistil, kolik má Petra. Podívám se i hned na řešení. Ano, kolik měla Petra, bezvadný. 45 plus 200, o 200 více než 45. Takže tady v B jsem zjistil, kolik má radím. Radím. Tak, podíváme se i hned na řešení. Ano, kolik má radím. A teďka C. 45 krát 7 minus 150. H. Minus 150 je o 150, to by mohla být Julie, a ta tam měla to vzhledem k Petře. A Petra měla, to jsme vypočítali tady, takže tady bych viděl, že výpočet v řádku C znamená, kolik má Julie. Julie. Tak, kontrola, výborně. Výborně. Tak a teďka druhou část vypočítejte a řekněte, co ten výpočet znamená, tak na to vám dám chvíli čas. Takže si přerušte video a za chvíli se sejdeme. Tak, jdeme na tu kontrolu. Tak, podíváme se na Dčko. Tak, výsledek Dčka 70 a zjistili jsme tím, o kolik korun měla Petra více než Radím. Tohle je Petra, tohle je Radím, no a o kolik více, jasný. Jdeme na Ečko. Tak, Ečko, S, uh, jsme zjistili koru. Kolik korun měla Petra a radím dohromady. Aha, takže tady je plus. Tohle je Petra, tohle je radím. 45 plus 200 ano. A dohromady. Výborně a F. -ko. Tak to jsme zjistili, o kolik korun měla Petra více než Jindra. Takže tohle je Petra a tohle je Jindra a mínus to jsme porovnali. Tak, bezvadný. Zajímavá, ale možná trošku dlouhá slovní úloha s mnoha možnostmi. Snad jste to vydrželi až do konce a určitě vás to nějak někam posunulo.